Bývaly doby, kdy žít na zemi znamenalo nádherné každodenní dobrodružství, kdy většina našeho počínání směřovala k obohacení lidského společenství. Je sice pravda, že lidé už tehdy neměli zrovna na růžích ustláno, ale o to přece ani nejde. Byly to doby, kdy na zemi ještě rostly stromy a kdy nebylo zvláštností potkat početnou rodinu se dvěma, ba i více dětmi. Tehdy také existovali lidé, kteří se bez přestání za ničím hnali celé dlouhé dny bez odpočinku, kuzení jakousi neukojitelnou touhou po majetku nebo možná pouhým pudem sebezáchovy. Je ovšem s podivem, kolik jejich úsilí bylo napřeno k tomu, čemu se tenkrát říkalo nekontrolované příjmy. A všude na ulicích bylo veselo. Potulní hudebníci naplňovali město svými písněmi a příjemnými melodiemi. Pravda, po čase věci soudíme schovývavě, proto buďme objektivní. Ne vždycky se lidé cítili bezpeční, zejména v setmělých ulicích, kde měli svá rejdiště, takzvané kriminální živly. Nicméně, pomineme-li narkomanii, krádeže, násilí a projevy nevychovanosti, vládlo na zemi pokojné soužití a družný společenský život nebyl nikterak výjimečný.